A zmenšit. Nice. Čau. Jo, má kníra. Napadlo mě jako dělat Petra Griffina, můžu ukázat? No. Vím, co spraví, pojď. Jo, yes. Oh, to je taky Game Rocks jich úplně. Proč můj? Máš i takovou ofinu nebo obočí. Presně, úplně taky. Kilo, tuto se postav, tak, ještě trošku dopredu a zabijeme. Já si nechám asi tohle. OK. Tak je hoší, asi se můžeme jít podívat, ať tady nekempíme celý den. A samozřejmě zdravím všechny gamerovce a gamerovkyni, vítám vás u dnešního videa. A plán máme po mojí levý straně, musíme prozkoumat starý svět, něco natočit, uploadnout to na SpookTube a doufat v to, že to bude mít hodně views, aby nám to vydělalo co nejvíc peněz. Let's go. Oh, tak počkej, kdo si vezme kameru, já si vezmu baterku. Taky si vezmu baterku. Toto jsou naši odvážní hrdinovia, kteří se pustíme do nášho diving bellu za dobrodružstvom. Bude to šokantné. A jestli chcete, abychom šli do tohle starého nebezpečného světa, tak nám dejte palec nahoru. To bude příšerný video. To bude skvělé video. No nic. Jdeme. Jdeme. Já myslím, že to bude úžasné fyzi. Cípa, že to bude úžasné fyzi? Jo, humy. Počkat. Tyve, citron je žlutej, Kelo je červený. Já jsem zvyklý, že Kelo je modrej, tak mě to teďka trošku mátlo. Počkejte, pojďte za mnou trošku. Dámy a páni, právě jsme dorazili na toto úžasné místo. Crazy místo. Mějme rozdíl jako crazy. V těch barvách, to je hustý. Ale je hustá ta ozvěna, která tady je. Mm-hmm. By mě zajímalo, jak vy mě to slyšíte. To má je hodně hezky udělaný. Úplně parádně. Asi tě počujeme tak, jako ty počuješ nás, by jsem povedal. Kámo, sleduj. Citróne. Kosti. Gamere, to je úplně šokujúce. Kosti. Můžeme je sebrat? Můžeš. Tamhle. Kamo, Citróne, on to drží. Našel jsem kosti, koukej. No tak to reportní musíme dát emergency meeting. Začínáme za 3, 2, 1. Našli jsme kosti a právě si s nima budeme házet na Citróne. Wow, děkuju ti, Gamere. Chytej taky. Stačí, dámy a páni, je to neuvěřitelné. Jsem zvědav, jak to pak bude vypadat to video. Já tiež, bude to skvělé, babre, máš dokonale podle mě. Ještě keby jsme našli něco živší trošku než kosti. Ne. Kámo, to je šílený, tady se ztratíš hrozně rychle. Opatrně. Počujte také pip, alebo také, že pip, tak to je vaša stamina, kámo, že vám došlo. Něco vidím. Čo vidíš? Mě zhasla baterka. To je Snake? Dámy a páni, to je Snake. A vzadu něco, jak Enderman. Mně už se taky vybila baterka. Pojď, natočíme toho Snakea, než nám uteče. Já se držím věcej vzadu. Teda co? Pojď ho natočit, Kelo? Jedna akcia. Pane, kdo vy jste zodpovědný za ty kosti? Citron! Tam je hlavně, je to šílené! Citron je zde. Citron to prežil! Máme scénku. Yeah. Máme ještě 20% filmu. Asi bych možná natočit. Ještě natočil toho druhého, ale on jde za námi, ten člověk. To je divný. Tak se nenechaj chytit, jsme v pohodě. Kyslíku máme vlastně ještě taky půlku, to si musíme hlídat, že? Co to je? Co to bylo? Tak počkej, to natoč. Pozor. Máštek? Počkej, tak dej mi kameru, dobre, anebo mi dej tu tyčku. Tu máte tyčku, já budem krutit. Dobre, mám tyčku. Elektrošok. Elektrickou tyčku, pojď. Nice. A teď kameramana. Pozor. Udělej něco, Citróne, já nemůžu, já nemám ani materku na bytou.
A ono se to vybilo! Vybilo se to! 7% myslíš si, že můžeme se vrátit naspäť? Radši jo. Pojďme. Došla mi baterka. Pojď. Kelo, kde seš? Odšel opačnou stranou. Tady. Můžeme se vracet. Pojďte za mnou, já přesně vím kudy. Už nemám kameru. Tudy opatrně, to si pamatuju až moc dobře tu cestu. Jdete za mnou? Yes. Ano. A keď chceme odjíst, tak stlačíme toto tlačítko. Vymrik, máš tě kosti? Já jsem je vyhodil. Náš důkazový materiál! Ne, moje tyčka je v podlaze! Se dali prodat, předpokládám asi, že? Ne. Já jsem je tam odhazoval. Kde to mám nabít? Tuto, při této naší dělkové nabíjačky. A jo? Ne, tak já ti to dám, Gamere, tady máš, vem si to. Dobre, takže teraz zobereme kameru a použijeme našu novou modernou technologii, kterou znamená, že to ideme editovat, hodíme to sem. Tak. Pustíme si to CDčko. Yes. Tak pojďte se usadit. Zvědav. Sedněte si, já to tam dám. A aplaudnem to. Vážní hrdinovia. Ktorý sa pustíme do nášho diving bellu za dobrodružstvom. Bude to šokantné. Cia. A jestli chcete, abychom šli do tohohle starého nebezpečného světa, tak nám dejte palec nahoru. Dámy a páni, práve sme dorazili na toto úžasné miesto. Kosti! Citróne! Gamere, to je úplne šokujúce! Kosti! Kamo, on to drží! Citróne, čel jsem kosti, koukej. No tak... Našli jsme kosti a právě si s nima budeme házet na citróne. To je skvělé, ľudia to milujú, sleduj! Gamere, chytej taky! To stačí. To stačí. Dámy a páni, to je šnek. Akcia. Zíšnek. Pane Šneku, to už je odpovědný za ty kosti. Citron LP, tam někdo napsal komentář. Dobre, máme tu situaci. Našli jsme takovýčku tyčku, pove. Nice, get ready. A teď kameramana. Dobre, 7% myslím, hodně nice. Kolik máme views? Kaladiče, pojďte, to bude fajn. Máme, dole to vidíš, 882. To je dobrý. Potřebujeme 3000. Na první video. Na prvé video. Hodně nice. Jo, myslím, že to je dobrý, ale ještě nemáme co dělat teda. Můžeš si to aj ukladat, je to samostatné videjka tuto. Yes. Dobre, chlapci, jdeme spát. Tak jo, hoši, pojďte spát. Tak, tady je zelená a máme tady další den. Ráno. Si tady můžeš upravit, jak se dneska cítíš. Jo, jako obličej, jasně, chápu. To můžeme používat. Get brain! Došla mi baterka. Měl jsi aspoň někde položit do kameru? Ne. Kde si můžeme nakoupit věci tady? Order here. Oh. Kolik máme peněz? Jo. A tím to můžeš hrozně zkvalitnit, protože můžeš mít mikrofon přenosnej nebo lepší světla. Ty krásu. Party popper? Jo. To se ale se můžeš naučit i tancovat. Jo, jsou tam i emoty. Reporterský mikrofon, klapka, záchranná tyčka. OK. Sound player, jako zvukový máme efekty. Máme peníze? Nebo každý může nakupovat? Ty peníze, co vidíš, ty s dolarom, to jsou dělané a MC jsou potom, za které si můžeš tuto v jednom shope koupit nice. Právě klobuky a podobné věci. Jo, to jsou ty konfety. Točíš? Točím. Bomba! Počkat, a to je všechno, anebo to ještě můžeš použít? Bylo všechno, to je jednorázové. A já bych koupil ten mikrofon nebo klapku, ať to máme kvalitnější. Nebo sound player, efekty chcete? Yes, může být.
Tak, objednáno. Počkej, vidíváš. Počkat, kde seš? Hele. Co nám dorazilo, citróne? Máme tady konečně vtipnou vsuvku. Jak se to ale přenastavuje? Zkuste to někdo. Kolečkom. Počkat, já odložím tu kameru. Jo, kolečkom, kolečkom. Můžu? Natočím tě, jo? 3, 2, 1. Tak! Vítejte u dnešního Let's Play! Vydáme se za chvilku tady, přesně tady, raketou do dalšího světa a pojďte s námi. Jo, jo, super, super. Natočíme tady úvod, tady jsou rovnou kosti nějaký. Jo, tak já pustím k tomu zvukový efekt, jo? Dobře, dobře, tak 3, 2, 1. Je to šokujúce, dámy a páni. Kosti. Wow. Dobrý, dobrý. Pane citróne, lepka. Počkej. 3, 2, 1. Lepka. Byť či nebyť, to je otázka. Jsem to ta pustil. Hudba na chvíli ještě tam byla. Hudbu. Tak ty a tak ty byly dobrý nápad. Tak mám takovej pocit, Kelo, že to tady někdo vytuneloval. Sorry, já musel. Dokonale. Co to bylo? Za nami! Beš to! Citron zharel! Jemre beš! Takhle už je to v po... Jo, aha, okej. Musíme zobrat kameru. Kelo? Nemám kameru! Máši, Kelo? Haló, Kelo? Ne, pomoc. Kelo, Máši? Kelo asi umřel. Moment, pokusím se sebrat tu kameru. Počkat, kde Kelo byl? Asi tady? Tady se, jo, ty žiješ. Haló, slyšíš mě? Ano, máme 8% na tom. Máš kameru? Mám, nevím, co natočil citron, ale doufám, že to byly poslední momenty jeho života. Protože určitě stáli za to, protože verím tomu, že byly zapálené prevec. Ale tajně doufal jsem, že tu vyskočí na nás ta potvora, někdo natočím ještě. Natočíš mi vstup? 3, 2, 1, akcie. Bohužel nás citron opustil, dámy a pánové, a to je konec pro dnešní video. Jo, už asi to asi vyplo. Kámo, jak si pán, a to je konec, tak se vyplo video, takže úplně skvěle jsi to načasoval. Aha, hospital bill, $3. Citronové... Já jsem se oživil tady. Čau. $3, to stálo v nemocnici. Pane citrone, vy jste si koupil lepší baterku? Ne, to jsem asi musel tady vzít nebo najít, protože já nekupoval. Už tady máme CDčko s naším videem. Ježíš, já to chci vidět, to bude skvělý. Počekaj, až všichni budeme sedět. Můžu, jo? Yes. Jo, to jsou ty konfety. Točíš? Točím. Yeah! Bomba! A tam skončil party popper. Jemre? Breakdance. Točíš prank. Počkat, a to je všech? co nám dorazilo, citróne? Máme tady konečně vtipnou vsuvku. Tak, vítejte u dnešního Let's Playe. Vydáme se za chvilku tady, přesně tady, raketou do dalšího světa a pojďte s námi. Poletíme. Je to šokujúce, dámy a páni. Kosti. Wow.
Lepka. Byť či nebyť, to je otázka. Tak mám takovej pocit, tělo, že to tady někdo vytuneloval. Beš to. Bohužel nás Citron opustil, dámy a pánové, a to je konec. Konec. Ježiš, to bylo dobrý, ten konec. Je toč to. To znamená, že teďka se jdeme vyspat a za další dva dny musíme udělat 1500? Jo. Kdybychom možná natočili něco víc virálního o něco, tak to třeba zvládneme i za den. Tak můžeme zkusit tentokrát to začít točit až tam, aby nám zbylo víc filmu. Teď se cítím takhle. Že máš oteklý jedno oko? Jo, dostal jsem pěstí v noci. Od Kela. Get pranked. Hug? To je healovanie, tým vieš healovať ostatných. Ale palec nahoru je skvelý, yes. Jo, tak to daj klidne. Máme teďka 80, kolik nám zbývá peniaz? Flare. Jo, 40. To vypadá dobře na záběry. Flare? Jo. Jo, jakože svíčka. Nice. Tak, kdo se to naučí? Je. Yeah. Jo, dejte palec nahoru. Dejte like. To je hustý, kámo, prostě ty točíš let's play, ono je to hrozně zvláštní, dámy a pánové. Ale yes. je to hrozně, hrozně cool. Tak Ježiš, co tam počujem a tu ty tleskáš s tím? Půjdeme tam, jo. Jak jsme šli a natočíme tam potom, jak se tam něco zobrazí, tak to začnu točit? Jo, kludně, to bude skvěle. Správně. A to bude nějaká potvora, jo, zkusím zelektrizovat. Hoši, neslyšíte, že tu něco někde spadlo? Teď mi líto, že jsem to netočil. Ale já tady mám nějaký intro. To můžeme použít. To bychom mohli, že byste řekli, že kde jsme. A nebo až tady najdeme něco zajímavého. Chalani, bacha! Gamertoč! Toči! Ty kráso, co to je? To je mixer? To si zaslouží like, ľudia! Pomoc! Yes! To si zaslouží like, ľudia, nezabudajte, daj like, komentár, prípadne odber a budeme sa vidieť niekedy na budúce! Ty krásu, jdeme pryč, nebo? Na, koľko máš ešte, točil si to, ne? Jo, ještě mám 78%. Nice, môžeme ísť kľudne nájsť nejakú inú potvoru ešte? Toto tu bude behať teraz niekde, tak sa mu len treba vyhnúť. Ja som na jeden hit a som mrtvý, by the way. Ja mám taky hrozně málo. Uh-oh. Bacha, červík! Co to je? Gimrik, bacha, červík! Nešajte na to, ja to skúsim zelektrizovať. Dobrá práce. Odberg a tak ďalej. Ne, ono sa to pričuslo o Gamera. Počkat, fakt? Jede Gamera. Ne. Parada, Gamerik, sme scucnutí spolu. No tak. Ale mě to krásné. Fuj, mě to nezabíjí, ale jdeme pryč. Ne, tohle nejdeme týmto směrem. Jsme spojení. Právě nás spolu, tady Gamerik. Drží červ dohromady. Fuj, já to zkusím. Kelo, já to zkusím skopat. Elektrošok, jo. Yes. Správně. Utěkaj. Jo. Tomu se nás to bude zase chcet spojit. Jdeme, jak dám na selfie. Jo. Utíkáme, pomoc! Počkat, vy nejste za mnou. Pomoc. Myslím si, že asi bohužel umřu. Zkusím proběhnout. Utíkáme. Ty krásu, tady ještě něco spadlo. Kelo, jsi v pohodě? Jo. Ne, tady je červ, ale když to proběhneme takhle, možná to přežijeme.
A fuj, tam je zase něco, utěkej, kámo, utěkej, já potřebuju pryč, já nevím kam. Běžte, běž, pokračuj, dělej, jdeš dobře, tu je zvon, nevím, kolko máš percent ještě. Jo, super, super. Jako kamery už bohužel nic. Jsem zvědav na můj výsledek, kámo, já jsem tam křičel. Že pojďte za mnou a říkám si, moment, to jsou plameny, to nejste vy. Tadá. No tak ta fléra nám zůstane do příště, to vypadá. Super, baterku mám nabitou. Tak a teďka to sem vložím kvéčkem. Uvidíme, co z toho bude. Ne, prosím ne. Tak, let's go. Já vám to chci hrozně moc ukázat, protože obzvlášť někomu z vás se bude, nebo vlastně obou se bude líbit úvod. Jste připravení? Mhm. Ano, ano. Let's ano, kapitáne. Go. Ty krása, co tam to máš, je? Ty šmejde. To je mixer? To si zaslouží like, ludě. Dej mu. Yes. To si zaslouží like, ludě, ale zrovna to nelike, to bude ten případně odbera, budeme se vidět někdy na budoucí. Bacha! Co to je? Jimrik Bacha Červík! Nešajte na to, já to zkusím zelektrizovat. Dobrá. Ale už máme dobrý views. Jsme spojení, navždy spolu, Jimrik. Drží červ dohromady. Počkej, já to zkusím skopat. Jo. Yes! Utěkaj! Lebo se nás to bude zase chcet spojit. Jdeme, jak dám na selfie. Utíkáme! Chápiš to, že zrovna v ten moment? Počkej, mi nejce za mnou. Hodně dobrý. Pomoc. Myslím si, genial. Že asi bohužel umřu. Zkusím proběhnout. Jdu ti pomoct. Utíkej. Utíkáme. Ty kráso, 1700 views. Ty kráso, tady ještě něco spadlo. Kelo, jsi nice. V pohodě? Jo, dávejte. Ty jo, máme splněno nice. A koukej na ty peníze. Kolik? 274. No. Takže teďka, když se půjdeme vyspat, tak něco dostaneme za to, že jsme to splnili? Uvidíme. Jo, dostaneš další cíl. okej. Sladké sny. A novou mapu. Dobré ráno, gentlemans. Dobré ráno. Nový cíl docela jako drsnej. 39 000 views? Okej. Zvládněme. To bude hodně zajímavý. Já bych se chtěl ještě podívat... Zase kelo. Jimrik, než to ukončíš, otvorí se na nové dvere. Sponzor, okej, my jsme na začátku dostali nějaký metacoiny, dole vpravo jich můžete vlastně vidět, že jich máme 50. Tyjo, spolupráce na energy drink a tak. Wow, tady. Not gamer, zavináč mail, kilohám, zavináč mail a citron, hustý. Jo, tam se jí přidali hodně věcí. Citron se z toho zasměl, až spadl na zem. Skáce. Pozor, já vám ale vysvětlím, ty metacoiny tady je podcast studio. Já to jsem jak koupil a očividně to ostane s tým hráčem, který si to koupil. Wow. Dobrý den, dámy a páni, vítáme vás při novém podcastě Vymačkaný citron. A ten byl já. Citron. Yes. Za ty metacoiny se právě kupují tyto vylepšení, že můžeš mít podcast. Tuto myslím, že jo, tu je green screen, že můžeš za 300 koupit. Alebo tu u Fila si koupíš klobuk. To je zajímavý, ty jo. Můžu mít vlasy. Konečně můžu mít vlasy. No a to bude konec pro dnešní díl, dámy a pánové, ale ne tady content crew, ale tady toho videa, tak já doufám, že jste si tohle video užili, pokud jo, můžete dát like, pokud jste ho ještě náhodou nedali a mějte se hezky, ahoj! Hello! Mějte se, čau.